my to máme další měsíc. Já to říkám, jako kdyby... jako kdybych točil siderický kompasy měsíc co měsíc tenhle rok. Já vás srdečně zdravím. Srdečně vás zdravím a vítám vás u siderického kompasu. A to na měsíc listopad. Poslední siderický kompas byl v únoru. Já vím. No, tak. Potřeboval jsem se trošičku zrenovovat. Už jsem tady. A můžeme se spolu podívat na to, co vás čeká příští měsíc. Tak jo, radní, že tak už se zasmál, ne? Můžeš se posunout dál. Dobrá. Siderický kompas, tak kdopak se ještě pamatuje, o čem to bylo? No jo, bylo to o tom nahlídnout do dalšího měsíce a získat nějaký vodítko. Ale já, než jsem spustil kameru, tak jsem tady nad tím tak přemýšlel. Říkám, no možná bych měl teď něco trošičku vysvětlit. Vysvětlit v tom duchu, co se změnilo vlastně na tom YouTube kanále tím, že vznikla placená verze. A ono to totiž není jenom v tom. A ono se vlastně de facto pro vás jako divák nic nezměnilo. Změnilo se něco u mě, jako v tom, jakým způsobem teď o tom YouTube kanále budu mluvit. Protože to, co o něm teď budu říkat, pro něj vlastně platilo vždycky, ale málo kdo si to uvědomoval. Málo kdo si uvědomoval, že obsah, který tady vlastně tvořím v průběhu všech těch let, je vlastně jako obsahem, který se začíná jako spodobňovat do jakési databáze věžteb. A já musím říct, že jsem nečekal, že ten moment přijde vlastně teď, tenhle rok, kdy se to takhle jako všechno poskládá dohromady a vznikne to a vznikne tak ta databáze všech věžteb. Siderický kompas a kartopády, to jsou vlastně takové výjimky v tom YouTube kanále, protože ty vlastně, jako kdyby nám umožňovaly nahlídnout vždycky kousek do toho dalšího měsíce a kousek do toho dalšího měsíce. A to, co mi teď jako chodí, je, že ano, že to v klidu jako může být, jenom se bude něco měnit v nastavení toho siderického kompasu a v nastavení těch kartopádů, jako v energetickém nastavení. Nemyslím v tom, co budu říkat, nebo co se tam bude vyjevovat za informace. Spíš se bude měnit něco energeticky, co znamená člověk, který se bude dívat na ty věci a bude jako mít víc pocit, že ho to k něčemu nutí. Že ho to nutí k nějaké změně, že ho to nutí víc k tomu udělat nějaký konkrétní krok, než tomu bylo doposud. Já vlastně nevím, proč to tak je. Já jsem si toho jenom všimnul, když jsem teď točil vlastně první černý kartopád, že to tak je. A možná s tím souvisí to, když jsem dělal průzkum všech těch věžteb. Nemyslím teď, když jsem ty věžby přeuspořádával, ale když jsem, myslím, že to bylo koncem minulého roku, nabádal lidi k tomu, aby se podívali zpětně do siderických kompasů, co řešili. Ku příkladu, teď se díváte na siderický kompas na listopad. Co jste řešili v kompasu minulý listopad? Tedy v roce 2019. Co jste řešili v listopadu roku 2018? Teď, když se tenhle ten YouTube kanál stal, řekněme, věšteckým Netflixem, tak vlastně dostáváte možnost se jednoduše podívat v tom seznamu do té minulosti a máte možnost si začít dávat věci do souvislostí. A najednou si všimnete,
že v listopadu minulého roku a listopadu před minulého roku a v listopadu Bůh ví kterého roku jste řešili to samé a tím, že se ten kanál uzavřel ve smyslu, že se z toho stala databáze, tak teď do té jako koule, když to tak řeknu, začnu jako kdybych hustil pneumatiku. Teď budu vlastně do té pomyslné koule přidávat víc a víc té věštecké energie, která bude vést k tomu, že jakmile člověk klikne na to video nebo se připojí k tomu YouTube kanálu, no tak mu začnou padat takhle ty iluze z toho třetího oka a začnou se mu ty věci otevírat a začnou se mu ty věci pročišťovat. Dokážu si představit, že pro někoho to bude šokující v tom smyslu, že to nečekal, ale na druhou stranu jsem tam ještě cítil, že tam jako budou lidi, kteří jako, ne že by ze zvědavosti se přiklikli na ten YouTube kanál, to vůbec, ale že oni budou mít pocit, že se nějak jako ztratili a přijdou a třeba jenom kliknou na to video a třeba jenom na ten jeden měsíc a bude jim to stačit, protože najednou se jim to tady jako všechno pročistí energeticky. A odejdou. A pak budou lidi, kteří jako přijdou a budou chtít tu energii pořád jako takhle mít nasosanou. Takže ono, tím, že se ten YouTube kanál uzavřel, nevzniknul prostor, který je výlučně pro všechny na neomezeně dlouhou dobu. Ne, vzniknul prostor, do kterého můžou lidé vstupovat a můžou z něj vystupovat. Můžou v něm strávit měsíc, anebo 4 měsíce, podle své vlastní jako potřeby, podle svého vlastního uvážení. A já jenom budu do téhle té velké koule věštek občas přidávat něco nového. Možná už ne tak jako dřív ve smyslu toho kompletního obsahu, ale chodilo mi tam zmínit, že ano, kartopády budou nový, ano, siderický kompasy budou nový, ano, tarotskopy budou každý rok nový. A v těch dalších seznamech bych doporučoval využívat toho, že je to databáze, a využívat to jako orákulum, které mi přináší věštby. Co znamená? Mám nějaký problém v partnerství. No tak si prostě půjdu do seznamu volavka v kompletním obsahu. Náhodně si vyberu jeden díl a v něm mám odpověď na svou otázku. Budu řešit něco v práci, půjdu do seznamu Party and Friends, projdu, vyberu si jednu věžbu, mám odpověď. Vlastně ta databáze je, já tomu říkám zjednodušeně databáze, ale je to vlastně orákulum, které teď můžu využívat, když mám nějakou otázku, která mi trápí. Jednoduše a rychle. A pak samozřejmě, to budou určitě lidi, kteří potřebují jenom navýšit vibrace. A jak to budou dělat? No, tak budou třeba mít nádobí a budou u toho poslouchat všechno, co je v seznamu Crystal Ball třeba. Nebo v seznamu věžba z magických olejů. Někdo bude potřebovat sklidnit na dobrou noc, tak si třeba pustí seznam Milý výklad na neděli. Takže, ne, nadarmo jsem tomu řekl asi věštecký Netflix, ale něco v tom duchu, že vlastně teď člověk spíš docení ty pořady, které nebyly jako časovaný ve smyslu, jako je kartopád, jako je siderický kompas, ale teď se vlastně jakoby docení teprve ta síla všech těch ostatních věšteb. Asi jsem teď o tom měl hovořit, protože se potřebuje trošičku, nebo potřebuji trošičku poukázat na to, o čem to teď jako bude. A chodí mi, že teď už to nechám stranou, chodí mi, že teď tahle ta část siderického kompasu, ta úvodní, bude veřejná pro všechny, pouze dnes. A pokud chcete věštbu pro své znamení na měsíc listopad, pak zvolte v členské sekci siderický kompas. Vyzkoušejte, uvidíte. Na druhou stranu
Mnoho z vás ví, jak světecký kompas vypadal, co vám kdy přinesl, jestli vám byl k užitku. Nechám vás zvážit, jestli je to ta správná volba pro vás, či nikoli. Pojďme si vytáhnout ale kartu na nadcházející měsíc. Pokud chcete vědět, přejděte prosím do členské sekce. A pokud jste už tady, tak si na to mrkneme. No video. A na měsíc listopad nám vypadla karta a mapy. Princip nahoře je zdánlivá stabilita. Princip dole je determinace prostředím. Syntéza je poušť a výsledkem je mapa. Karta mapy říká, potřebuji pro svůj život mapu. Potřebuji vědět, kam jít, ale spíš než to kam, jak se tam dostat. A jestliže syntéza je poušť, zdá se, že moje cesta k cíli není úplně jednoduchá. Proč? Protože mě determinuje prostředí. Determinace, to je něco jako ovlivnění, to je něco jako určení mého osudu. Tím, že žiju v určitém místě, obklopený určitými lidmi, v nějakém konkrétním prostředí, které má určité nastavení. To ovlivňuje, jak i kdy a chodíme i proč se mám někam vydat. Zdánlivá stabilita jako princip nahoře poukazuje na to, že mě teď nechávají trošičku spát na růžích. Jakože nechávají mě si myslet, že je všechno v pořádku. Že listopad je pro vás zdvihnutým prstem, protože nejenom, že vás čeká cesta přes poušť, což vy ale tušíte a víte, čeká vás také prozření, které nepřijde v listopadu, ale někdy příští rok, ukáže se, jak vaše stabilita byla pouze zdánlivá a šťastní vy, kteří se vydáte vlastně na tu cestu už teď, bez ohledu na to, jak těžká nebo lehká bude. Docela hustý. Ne, že bych se na to těšil. Mě třeba pod tohle s tou kartou chodí, tak všichni víme, jak ta situace je složitá, my všichni víme, jak ta situace není jako úplně OK s tím koronavirem, když to takhle řeknu. Ale to, co ještě jako nevidíme, jsou důsledky, jako ekonomický. My si jenom myslíme, že je vidíme, ale přijde krize. A možná bude ta krize ve světovém měřítku. A poušť potom bude představovat tu v uvozovkách spoušť, kterou to napáchá a čím budeme všichni procházet. Determinace prostředím, bude to trošičku ovlivněno tím, kde žijeme a v jakém společenství žijeme. Takže Evropská unie, Česká republika. Jsme tím prostě ovlivněni. Možná, že Evropská unie nám teď dává pocit, že ještě všechno v pořádku. Možná, že nějaký centrální banky se snaží ještě něco jako pořešit. Ale zdá se, že to bude ještě tak nějak trošičku všechno jinak. Chodí mi teď vytáhnout ještě kartu truchlení. A truchlení proto, aby jsme si ukázali, když půjdeme tou pouští, jaký odstín smutku sebou potáhneme, jaký odstín smutku sebou potáhneme. Tíha, Takže my nejenom, že půjdeme pouští, ale půjdeme tou pouští v obrovské tíze.
Ta tíha bude způsobená tím, že nemáme dostatek pitiva. Možná jsme si mysleli, že ta poušť bude kratší. Možná jsme si mysleli, že budeme potřebovat méně pít, méně jíst. Tíha, která tady je zmíněna v truchlení, je ovšem tíhou psychickou, protože mám deprese, nevím jak z určitých věcí ven. No, a teď to vypadá, že ta tíha je jako spojená s tou cestou přes poušť. Ale ne, je spojená s příštím měsícem. Je spojená s listopadem. Co znamená v listopadu? A vám bude naznačeno, jak těžká bude cesta, vaše cesta, příštím rokem. Jak moc vás ta cesta bude stát úsilí, kolik tíhy sebou potáhnete. Takže vlastně by se dalo říct, že by bylo na čase prozkoumat určitou... No takhle, ještě to řeknu jinak. Když jsem jel do Indie, tak jsem zvažoval, co strčím do batohu na 2 měsíce. Takže tadyhle je jakési zvažování, co sebou potáhnu celý ten příští rok. Co všechno můžu odložit, co všechno nemusím do toho příštího roku sebou vzít. Co můžu dát stranou, co není úplně tak nutný sebou brát. Proč bych sebou přes poušť měl tahat, já nevím, kovadlinu. To asi nebude zrovna to nejlepší, co sebou mám vzít. No tak se s tou kovadlinou rozloučím. A je to odložení toho, co je přes příliš těžké. Bude stačit to, že tíha, kterou ponesu sebou přes tu poušť ke svému cíli, bude stačit, že ta tíha bude v mém srdci. Protože ta tíha bude způsobená tím, že některé věci se nenaplnily. Bude způsobená tím, že jsem spoustu věcí ztratil, že jsem je odložil. No, chodí mi teď vytáhnout zlatý kartopát, aby se nám ještě tohleto trošku dokreslilo. To téma toho měsíce. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Takže to je něco, co potřebujete začlenit do toho příštího měsíce. Jako asi se vám přes tu poušť půjde lépe. Jako s přáteli, když budete odpočatí a když budete ve vnitřním klidu. A vyrovnání sil, to mi nepřijde, že souvisí, jakože mám stejně sil jako někdo jiný, ne. Je to nějaké vyrovnání mých vnitřních sil s tlakem, který přichází zvenčí. S duchovním tlakem, který mě začíná vlastně vést, a já to můžu vnímat jako nátlak, ale ono mě to může začít vést k určitému způsobu života. Zdánlivá stabilita může být narušená a vyrovnání sil může být, můžete si to i představit, jako když loď přejíždí přes takový ten systém těch stavidel, a že se potřebuje vyrovnat hladina vody. Představte si, že to vyrovnání sil je něco v tomto duchu. Že se vlastně vyrovnává jako hladina energie uvnitř vás s energií duchovní, která vás má k něčemu přivíst. Já se na to ještě ladím, co mi tu přijde. A trošku mi tu přijde jako sešup. Jakože ten sešup do té tíhy bude rychlejší, než jste čekali. Můžete si to představit, jako kdybyste skočili do tobogánu a najednou v tom tobogánu bude tma a najednou zjistíte, že jste vlítli do marmelády místo do vody. Jo. Si představte ten šok a představte si, jak těžce se vám bude z té marmelády jako vylízat. Jo, ale nějak tak mi to chodí. Přičemž je to přípravka na ten rok 2021.
Takže ne, abyste si tam stěžovali, jak těžké to je, ale spíš tam buďte naladěni jako observačně. Jakože teď budu pozorovat, co je v nedostatku v tom mém životě. Budu pozorovat, co je příliš těžké, co mám odložit, budu pozorovat, co je nefunkční, budu pozorovat, co má prasklinky, budu pozorovat, budu to vnímat. Nebudu s tím ještě nic dělat, ale je možné, že na konci měsíce listopadu to prostě vezmu a odložím. Tak jo. Dobře. Já myslím, že takhle pro ten úvod to stačí. A teď se spolu pojďme podívat na to, jak to mají jednotlivá znamení. Užijte si svůj výklad. Milí vodnáři, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Říkám vodnáři, tedy zrozenci od 13. února do 8. března podle siderické inekvální astrologie. Tak, co vás tedy čeká za tu pouštní cestu v listopadu? Na to se podíváme. Vodnáři od 13. února do 8. března. Jsou tu dost jako velké pozitivní změny. A neznamená to, že je musíte nutně pozitivně reflektovat, ale jsou pro vaše nejvyšší dobro. Je vidět, že část z vás je reflektuje skutečně dost negativně, dost rozmrzele, ale taky část je tu těch, kteří se z toho radují, jo, kteří z toho mají radost. A ústřední kartou máte radovánky. Radovánky ve společnosti svých blízkých, známých lidí, přátel. Je to taky taková touha jako oslavovat všechno, co jde. Obklopují vás ale dost zajímavé energie, smrt jako změna, zamilování jako určité rozhodnutí, ale když se na to podíváme čistě jako z hlediska energií, tak ne všem těm energiím, které mě obklopují, musím nutně rozumět. Dokonce z těch energií můžu mít strach a můžu přemýšlet nad tím, jak se z nich dostat ven. A v tom kole štěstí je energie určitého neuskutečnění, co znamená, já můžu to kolo štěstí brzdit, takže mezi ty příčky můžu strkat prostě takhle nějaký klacky, abych zbrzdil jako tu rychlost těch změn, ale ty změny, které se tu dějí, jsou v skutku velké, obrovské, rychlé a podle mě je neubrzdíte. To, že jste z toho rozčarovaní, je docela jako pochopitelný. Na druhou stranu, vy byste jinak jako neudělali tu změnu. Vy byste si furt říkali, že je jako čas, není potřeba. Je vidět, že se řídíte do neznáma, je vidět, že z toho máte strach a taky máte strach z toho být jako doma v uvozovkách z hlediska toho, že co tam jako, co budu jako dělat. Jako co budu dělat? Tam je otázka, jako nakolik jste kreativní ve smyslu toho, když jste zavřený někde. Jo. Chodíme, že tady je i touha jako udělat změnu v nějakém směřování, ale k tomu mi chybí finance. Jo, nemám dostatek peněz. Ten král mincí se to snaží jako nějak uchopit. Král mincí může být partner, manžel, který se snaží tu situaci nějakým způsobem
zjemnit, nebo tady se jí snaží nějakým způsobem ukočtírovat, ale nemá dost. A mně se zdá z těch karet, jako kdyby tady byl pocit, že toho dost doteďka jako bylo. A teprve teď přijde ten čas, kdy budu muset jako utáhnout hodně ten opasek. To mi tam chodí. A tadyhle je jako kdyby v té kartě, cítím energii jako zauzlených střev, jako kdyby úplně fyzicky mi úplně zle, jo. Ale podle mě to je pro někoho informace, pozor na svá střeva, pozor na to, co se v tobě jako děje. A nemyslím teď jako pocitově ve smyslu mít blbý gut feeling, takzvaně blbý pocit v břiše z něčeho, ale spíš jako fyzicky. Protože pod těmahle dvouma kartama mi chodí jakože téměř jako kdyby doktor se díval do břišní dutiny, do střev. Jo. Tam bych to zvážil, tuhle informaci, když bych něco dlouhodobě s nima řešil. Jako, nepřijde mi, že to je něco akutního, ale na druhou stranu tyto karty rychlých změn mě můžou varovat před něčím. Jo? Můžou mě varovat před nějakými zdravotními problémy. Dobře. V těch kartách jako nic jiného není. Jo, že jsou takový jako prázdný, jsou tam spíš cítit takové jako úzkosti, ale nic konkrétního. Jo, není tam, že by se něčeho konkrétního týkali, když teda opomineme peníze. To zdraví tady jako může být, ještě mi chodí, že vodnáři budou mít tendenci se jako dívat moc do sebe. Jo, jako když jsem doma, pozoruju, co se ve mně děje. Namísto toho, abych svou pozornost jako zaměřoval ven, já ji zaměřuji do svých tělesných jako procesů. Tak, vodnáři. Jo, ta změna, která tady přichází, je proto, aby vás jako odprostila od něčeho, někoho, co nebylo tak úplně ve váš prospěch. A ano, hraje tady roli osud, takže vyloženě kolo štěstí, kolo osudu se nám tady dvojí. Osudová jako změna. Změna, která se dotýká vašeho postavení, mluvíme-li zejména o ženě. Může tady dojít k proměně nějakého vztahu. Může to být nějaký mladší muž, který je z této společnosti. Já jako žena ve společnosti obdivuji nějakého muže. Zdá se, že jsem přehlídla, že jsem se zamilovala, nebo že jsem se do něj zakoukala. A tento v uvozovkách, já to dávám do uvozovek, Románek, mě, a teď mi chodí i to jméno, Roman. Románek, mě přináší změnu do života. Je to něco jako, vůbec jsem nečekal, ještě mi tam chodí ta Romana, vůbec jsem nečekal, že se to provalí. Jo, takže tady může být ozřejmění nějakého vztahu. Přičemž trojka kalichu odkazuje k trojúhelníkovitému vztahu, ale podíváme se, co chce říct tato karta ve spojitosti s sibylními kartičkami. Oslava nějakého návratu, oslava nějakých zisků a oslava nějaké práce. To mi teď chodí, že se spíš dotýká toho, jo, že ne nějakého románku, ale spíš ve smyslu potřebuji něco oslavit, co jsem doteďka vnímal jako zcela jako samozřejmé. Chodí mi dovyložit na kartu zamilovaných. Hmm.
je tady jako soupeř, je tady nějaký milostný soupeř, je tady bojování dvou mužů o přízeň jedné ženy. A když se vrátím k tomu gut feelingu, tak tady možná to té ženě bude trošičku jako vařit, bude se jí to trochu vařit v břiše, bych řekl. I se mi tady odkazuje v těchto kartách, jakože, protože to je karta štíra, jakože k velmi, to může představovat sexuální trojku. Jo, jakože skutečně ta žena tady je v obložení jakoby těch dvou mužů. Je to hodně sexuální energie. Je možné, že tady to ozřejmění je jakože, kdyby muž řekl, no tak se neskrývej, jako tak ho pozvi. Jo, je tady takové jakoby odemknutí nějaké sexuální komnaty. Zajímavý. Tak, pojďme se podívat na tři věci, které byste rozhodně měli udělat. Co rozhodně máte změnit, nebo co rozhodně máte udělat. Jdeš hlubokým a temným lesem, co cítíš? Přijměte fakt, že nevidíte dopředu a že strach, mít strach je normální. Proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla? Karta říká, přestaňte obdivovat druhé lidi pro jejich krásu, pro to, co mají, nebo jo? Do boje, nebuďte pasivní. Rozhodně udělejte nějaký krok. A podíváme se, co máte zakončit, nebo co se zakončí, spíš takhle, co se zakončí. Boca Chahiel, srdce spirál, čas proměna. Mně tam chodí, že se tady zakončí něco v tom milostném životě. Něco se promění nutně. Spirál, srdce spirál je složitost tvého srdce. Čas je klíčem k těmto srdcím. Tady už nebude čas. Tady bude nutné to srdce odemknout a ono se to bude dít. Takže vaše srdce bude odemknuto, jo, v tomhle měsíci. Někdo bude mít prostě svazek klíčů a prostě se vám do toho srdce dostane a všechny ty branky nesmyslný, zahodí. Tohle výcvik je sekera zaseknutá do špalku. To je nad čím vy si máte přemýšlet. To je něco, co si máte objevit v tomhle měsíci. Výcvik v jakémkoliv slova smyslu. Mám se přihlásit do výcviku, mám někoho zacvičit. Co vám k tomu všechno přijde? To je špalek, který potřebujete tou sekírkou rozčtvrtit. Takže to je vaše téma k přemýšlení, něco vám k tomu přijde. A ještě bych vám doporučil, pokud někde to slovo uslyšíte v nějakém kontextu. Jo? Dobré informace pro vás. No a my se uvidíme příště. Pa, pa.